Tak sme šli z Rezárko ven. Normálne bych měl sedieť v hospode. Ale máma je na odpolední, tak mě tam nemá kdo odvíst. Tak aspoň sme sa probiehli. A u rybníka je pekne. Sme kousek za barákem. A sme tady ja i kozlík. Ale blbě vidieť. Už zapadá slunečko za hory. Za hory, za dolí, Marozáro, kdeže jsi? Dneska je krásně, dneska je teplo. To je zvláštní. Předevčírem vítr, předtím taky. A teď je nádherně. Vidíš, Rozárko? Rozárko, je teplo. Je, viď. To se ti líbí, tohleto. Natrhali jsme trávu. S lepicím, i když jsme dneska kradli u Kaplanů v Mohelnici. Trávu, jsme trhali pampeličky, lidi čuměli jak blbí. Máme tady suchý vrch. Ale je tady krásně, to vám povím. Ten klid, ticho, ta samota, už mě sere. Ahoj.